Na čtvrtce skončilo utkání. Mrázek Machálek, zvítězil Machálek 1 bodem. Nastoupí Prášek Václav Tory a Moučka Marek Adamov. A tam je 4, Prášek Václav a Moučka Marek. Na trojce skončilo utkání. Novotný Pávek, zvítězil Pávek 10 body. Nastoupí Šuba Vojtěch, Pětice a Kurský Michal Kounice. A tam je 3, Šuba Vojtěch a Kurský Michal. Na dvojce skončilo utkání. Krátký Navrátil, zvítězil Krátký 10 body. Nastoupí Novotný Jakub Dědice a Hana Dominik Tory. A tam je 2, Novotný Jakub a Hana Dominik. Na jedničce skončilo utkání. Mráz Bartusková, zvítězila Bartusková 10 body. Nastoupí